Magistra Sináková měla střední krátkozrakost. Operační techniku jsme zvolili Neolasic HD, což je kombinace tvorby lamely femtolaserem a vlastně olaserování laserem MEL 80. Operace proběhla zcela bez komplikací. Já jsem přesně ten případ to horčení, že nikdy neříkej nikdy, protože já jsem strašně dlouho odolávala tomu vůbec jakoby přistoupit na to, že by se mě někdo měl těch očí dotknout a že bych na laser měla jít. Takže mě trvalo poměrně dlouho, než jsem k tomu přistoupila a dopadlo to dobře. Já jsem brýle nosila dlouho a nosila jsem dlouho kontaktní čočky a s těma kontaktníma čočkama potom začaly určitý potíže. Ten komfort toho nošení dlouhodobého nebyl vůbec dobrý a to hlavní rozhodnutí potom byl díky tomu, že vlastně jsem se dostala do kolektivu lidí, kteří tuhle tu operaci prováděli. Věděla jsem, jak probíhá příprava na tu operaci, věděla jsem, jak probíhá operace samotná, hlavně jsem těm lidem důvěřovala a věděla jsem, že jim můžu důvěřovat 100% v tom, co dělají. Popravdě, jakoby ta samotná operace, já jsem o tom neměla moc čas přemýšlet. A i když člověk ví, co ho čeká, jak ten zákrok probíhá, tak je to prostě zkušenost, která je svým způsobem nepřenositelná. Takže bylo to pro mě něco novýho, nicméně všechno to proběhlo v naprostém klidu. U té operace vám lékař říká přesně v krocích, co se děje, co vás čeká, co s váma dělá. Po zákroku já jsem byla ráda, že vidím. A já jsem pak viděla hlavu v podstatě hnedka po tom zákroku. Pro mě je to hodně velká změna v té aktivní části toho života. Já hodně sportuju, hodně jezdím na lyže, lezu a tohle všechno jsou věci, když jsem nosila kontaktní čočky, tak jsem musela řešit, jestli si vezmu roztok na čočky, jestli si vezmu jenom kapky do očí, kolika tady si vezmu čočky, jestli se mě budou mlžit brýle. Tohle to všechno teďka odpadlo a v podstatě řeším jenom to, jestli se namaluju nebo ne. Určitě lidem, kteří váhají, tak doporučuji, ať jdou na vstupní vyšetření, ať si nechají říct informace, ať se nechají vyšetřit, ať o tom můžou popřemýšlet a ten krok jako je rozhodně pozitivní. Přístup jako byl ze strany lékařů i vlastně sestřiček pozitivní, ale nezáleželo na tom, že já jsem jejich kolega nebo nejsem. Já si myslím, že zrovna na naší klinice přistupují tyhle ty lidi ke všem pozitivně a nějakým způsobem přátelsky, tak aby ten člověk měl pocit, že je o něho dobře postaraný a že se může svěřit jakoby do rukou těchto lidí. Ta důvěra je tam strašně důležitá.